Eduroam je v podstatě propojení autentizačních infrastruktur na národní i mezinárodní úrovni. Já, když budu cestovat po celém světě, tak se vždycky budu připojovat se svým uživatelským jménem, co mám z Plzně. Hlavní role CESnetu je provozování infrastruktury pro tu eduroamovou síť. To znamená, provozujeme národní rádius server, který právě prostředkovává ty dotazy mezi organizacema. Lokální organizace v Plzni se zeptá národního serveru, který provozuje právě sdružení CESnet, jestli uživatel z Brna se smí nebo nesmí připojit. Služba CESnetu nabízí připojení do této národní mezinárodní infrastruktury, ale neznamená to, že instalujeme a konfigurujeme ty bezdrátové přístupové body. Plug and Play Eduroam AP neboli Eduroam na cesty je malé zařízení, které v podstatě jsme schopni připojit buď LTE modemem nebo nějakou lokální konektivitou, takže drátem. A v té dané lokalitě nám začne vysílat stejnou bezdrátovou síť, jako jsme na ní zvyklí doma. Nejsou tam ty složitosti typu, že bych zapnul mobil a nazdílel nějaký hotspot, všem dal nějaký svoje uživatelské jméno, aby se připojili. Eduroam Plug and Play AP je v podstatě určený pro kohokoliv, kdo si to chce vyzkoušet. Typicky bych čekal uživatele, zástupce nějakých těch připojených už organizací, co svoji eduroamní infrastrukturu provozují.